Skončí hodina a já konečně mizím ze školy. Přijdu domů, zapnu Minecraft a pouštím se do hry. Na Discordu už na mě čekají moji kámoši. Spolu vydáme se řešit extra velký záhady. Nejdřív postavím si barák, nesmí chybět i farma. Kupu uhlí, kraftím armor, vedle vidím klokana. Kocourek se zase fláka, krumpač má jen ze dřeva. A kam se Anča poděla, to je vážně záhada.